Udělala bych nám čaj, ale žádný nemáme. Když jsem si naposled dal čaj? Už dávno ne. Teď mi napadá, nenašlo by se v kredenci ještě něco k jídlu? Spousta jídla, ale čaj žádný. Jaká je šance, že bych se dovlekl do kuchyně a udělal si toustík se sýrem? Kousek chleba, velikosti bungalovu, zaplavený sýrem. Jen si to představ. Jaká je šance, že by mě tam tyhle titěrné ručičky dovlekly, abych se dosyta poměl? A teď trochu ticha. Jaká je asi tak šance? Lásko. Skvělý způsob, jak trávit čas.